Tady odsud jsme vlastně startovali. Nádhera. Se zhoupáme, zvedáme. Tak koukám, kde tam on je. My jsme přistávali tady na ty. Oni hoši to typovali, jako jo. Hoši to typovali, že asi jste se nám tady ztratili za lesem. No, to je pěkně, jak se vlastně převracejí ty. Tohle jsou zrcadlovky. Teďka ještě vytočím, jo? Tak tadyhle máme no to je paráda. Tak to je taky. Černý důl. Železný důl. Kolínská. Pražská. Ale to se nemůže doletět, ty vole. Máš tu telefon? Mám, jo, houb, já ho nechal dole. Jo, tamhle pod náma, jo? No to plame teda z vrchu, jo, ale tamhle dával spirálu, nechápu proč. To je někdo jako okom